Bojíte se doktorů? Protože to byste neměli. Dnes už to není tak hrozné a ano, sice stále máme některé bolestivé procedury, které nejsou nikomu příjemné, ale rozhodně nejsou tak nechutné nebo hrozné jako v dřívějších dobách medicíny. Dnes se podíváme na top 5 dalších nejodpornějších léčivých metod. Páté místo. Klistýr s tabákovým kouřem. Klistýr je technika léčby, při které se jistá tekutina či látka vpravuje rektálně do střev a nejčastěji to v dnešní době bývá voda, která pomáhá, aby se střeva pročistila od látek a věcí, které tam nemají být. Dříve se ale vpravovaly mnohem podivnější věci, jako například krev, moč, anebo, ačkoliv to není tekutina, tabákový kouř. Tabák byl již dříve považován za léčivou látku, než se přišlo na problémy, které způsobuje, a tak se využíval na všechno možné. A jednou z těch věcí byl i klistýr, který měl povzbudit organismus, jelikož podle tehdejších doktorů ve střevech reagoval a povzbuzoval tělo tím, že způsobil uvolnění střev a také vyvalil velké množství adrenalinu. Čtvrté místo. Trepanace. Trepanace, zjednodušeně řečeno, znamená vyvrtání díry do lebky a tato procedura s námi držela opravdu hodně dlouho, přibližně od pozdní doby kamenné až do 19. století. Avšak některé kmeny a země používají tento zákrok dodnes. Myšlenek bylo opravdu hodně a každý měl jiné vysvětlení, avšak základní bylo, že vyvrtáním díry do hlavy, samozřejmě bez poškození mozku, dokážete léčit bolesti hlavy, pomáhat při léčení zlomenin a léčit například i depresi. Ze začátku se nejspíše také věřilo, že vyvrtáním díry do lebky uvolníte zlé duchy z hlavy, což pacientovi pomůže, a později spíše trochu vědecky, že uvolnění mozku mu dá více prostoru a lepší přístup ke kyslíku. Třetí místo. Doslova cokoliv z mrtvých těl. Přibližně od 16. století se začaly používat různé části mrtvých těl na léčení těch živých a záleželo na mnoha specifikách, aby bylo tělo použitelné. Těmi nejoblíbenějšími byly mumie, jejich části byly často kradeny z prastarých hrobek. Cokoliv se dalo použít. Ledviny do nápojů, rozemleté kosti do mastiček, anebo dokonce máme záznamy o tom, že jeden doktor přidával prášek z lebek do kaká, což mělo pomáhat proti vnitřnímu krvácení a mnoha jiným problémům. Druhé místo. Pálení hemoroidů. Hemoroidy nejsou zábava, prostě ne. Jedná se o uzlovitě rozšířené cevní pleteně, jinak řečeno takový nezrovna příjemný výstupek, který může být buď vnitřní nebo zevní a způsobují několik problémů, jako například krvácení z řitního otvoru, pálení, svědění, bolest a mnoho dalších věcí, kterých by se opravdu dost lidí rádo zbavilo. Dnes už máme hodně způsobů, od mastiček až po operace, avšak dříve to nebylo tak jednoduché, než jsme přišli na to, že se hemoroidy dají například zaškrtit nebo léčit pomocí mastí a koupelí. Ale měli jste jinou možnost. Rozžavit pěkný kus železa a strčit si ho, no však víte. První místo. Lék na impotenci. Impotence, jinak řečeno, omezená funkce mužského pohlavního orgánu, řekněme, byla jednu dobu obřím problémem, na který samozřejmě každý chtěl najít ten správný lék. A tak se doporučovalo všechno možné. Avšak jeden lék se zdál být jako ten jediný správný. Elektřina. Přímo tam dolů, což mělo dodat energie zpět do toho tam dole. A vyhýbání se těm slovům je vždycky zábava. Jednoduše řečeno, muž byl buď připojen přímo na proud, nebo měl jakési zařízení, jako třeba elektrický pásek, a pár šoků bylo prohnáno skrze jeho tělo. Nejenže to nefungovalo, ale také to vážně hodně bolelo. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé. Pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další top 5.